Začátek adventní doby jsme si mohli zpříjemnit koncertem v chrámě svatého Mikuláše, který pořádala Charita Hlučín. Hudba to je zase takový, řekli bychom, nástroj, který lidi taky povznáší. Povznáší je nějak vnitrně, duchovně. Svou vynikající hru na varhany zde předvedl student Janáčkovy konzervatoře v Ostravě Marek Kozák. Poté také vystoupil gospelový soubor Keep Smiling z Orlové. Byli jsme pozváni vlastně jako takový vánoční dárek pro pracovníky a klienty domova seniorů tady v Ludgeřovicích a samozřejmě pro širokou veřejnost. Na závěr koncertu si pro posluchače připravili pracovníci Charity sladké překvapení v podobě perníkových betlémů. Z Ludgeřovic Vendula Pistovčáková.